Více jak 20 let působí jako ředitelka PR a tisková mluvčí Karlovarského festivalu. Zastupovala a zastupuje desítky veleúspěšných filmových snímků a dalších projektů. Setkala se s plejádou slavných osobností. Sama je také autorkou, scenáristkou a spisovatelkou. Mimo jiné, na její motivy vznikl i muzikál písní Hany Zagorové. A má i velmi specifické jméno. Hostem Face to Face je Uljana Donátová. Uljano, krásný den. Hezký den. Vám za chvilinku jde do kin film Matka v trapu, který vlastně vy jste napsala jednak knižní předlohu, jednak scénář. Tak jste to vy sama, ta matka v trapu? No, někdy si připadám jako matka v trapu, ale samozřejmě to nejsem já. Do té postavy a i do dalších postav, které byly nejprve v té knižní podobě a potom ve scénáři, se samozřejmě obtiskla spousta věcí, které já jsem prožila, ale samozřejmě, které prožívá jako desítky, stovky, tisíce prostě dalších žen. A já tak jako trošku vysávám vždycky své okolí a své kamarádky a sbírám situace a historky, které se jim staly, a pak je nějakým způsobem sesmolím a předělám do toho scénáře, trošičku je upravím, a takže vlastně Matka v trapu je souhrnem prostě tisíců různých jiných matek, které se v určitém okamžiku dostanou do situace, že mají pocit, že ten setrvačník, na který jedou, jim jako trošičku dochází. Takže se v tom kdejaká žena pozná? Já doufám, že se v tom kdejaká žena... A kdejaký muž pozná svou ženu, partnerku, maminku? Věřím, ano, partnerku, maminku, možná i sebe sama v postavě manžela té hlavní hrdinky. Já mám takovou ambici, že pokud si lidé při shlédnutí toho filmu řeknou, tohle znám, tohle jsem prožil, nebo tohle prožila moje kamarádka, tohle prostě jsem slyšel vyprávět, jo, prostě to je opravdu ze života, tak já budu šťastná. Petra Řebíčková, Jaroslav Plesl, Jana Švandová, Bob Klepl, to jsou herci, který jste obsadili a který diváky baví už řadu let. Tak jaký bylo natáčení? Přes to určitě byla taky. No, abych vám pravdu řekla, já bych ještě přidala k tomu hereckému obsazení Lenku Vlasákovou, která hraje vlastně tu druhou hlavní ženskou roli, nejlepší kamarádku, nově vzniklou kamarádku Petry Hřebíčkové. Ale k tomu natáčení. My jsme natáčeli v loni v období květen-červen, což je pro mě absolutně nejhorší časově období, protože vlastně finišuje příprava Karlovarského festivalu. Takže já jsem skutečně na to natáčení chodila jen sporadicky a vlastně jsem si říkala, že je to dobře, protože já jsem tu svoji práci odvedla na tom scénáři. My jsme na tom velice intenzivně pracovali s paní režisérkou Hankou Hendrichovou, s producentkama, s dramaturgama z televize Prima, kteří nějakým způsobem nám k tomu dávali svoje poznámky, a pro mě ta práce byla vlastně uzavřená. A říkala jsem si, že by asi nebylo správné, abych chodila na natáčení jinak, než jaksi nezaujatý divák se tu a tam jakoby podívat, že v tu chvíli už vlastně ta práce je v rukou režiséra a já nemám právo do ní nějakým způsobem zasahovat, protože já už mám vlastně hotovo. Takže já jsem zase naskočila až v téhle době, kdy pracujeme vlastně na takové té reklamní kampani k filmu, což je moje jedna z mých vlastně aktivit, takže tu dělám ráda, ale vlastně tu samostatnou tvůrčí práci na place jsem nechala na paní režisérce a na hercích, kteří jsou opravdu skvělí. Takže nějaký odstup jste tam měla, ale přece jenom, Uljano, jaký je to pocit, když vidíte, že se podle vaší knihy a scénáře rodí film, který rozhodně bude úspěšný? Doufám, že bude úspěšný. Ten pocit je krásný, opravdu krásný. Protože najednou vlastně ty postavy, které já jsem napsala do té knížky a potom vlastně do scénáře jsme je trošičku jakoby modifikovali, ty jejich příběhy jsme trochu upravili, někde rozvedli, někde zkrátili, protože ten film má samozřejmě jiné zákonitosti než ta knížka, a navíc ta knížka vlastně byla psaná tak, že se ve vyprávění střídají jednotlivé postavy, což v tom filmu by způsobilo zmatek, trochu chaos. jako velký chaos, takže my jsme museli najít tu linku vyprávění trošičku jinak, ale jako je to krásné. Vy jste nazvala ten žánr skoro komedie. To znamená, že to není ani komedie, ani drama, je to tak jako napůl? Je to napůl, tak jako je život napůl. Mm-hmm. V životě máte prostě situace... Není jenom prochechtaný. Prostě. Život neprochechtáte, že jo, neprosmějete. Jsou tam situace, které jsou jakoby vážné, ale ten termín skoro komedie, my jsme jim chtěli vlastně naznačit, že i na ty vážné věci, když se člověk podívá s odstupem, z nadhledu, s troškou humoru, se zdravou sebeironií, s tím, že má vedle sebe někoho, kdo mu dokáže ty jeho vážné problémy trošičku jako rozředit a tím humorem mu ukázat, že se nehroutí svět, že všechno je řešitelné, že prostě když se člověk zastaví a nadechne se a trošičku jako si dá tu malinkou pauzičku, tak pak najednou ty věci se řeší mnohem snáze, takže vlastně ta skoro komedie, což je takový náš novotvar žánrový, by měla odrážet prostě tu plasticitu života. Já jsem na začátku zmínil jednu věc a to je docela unikátnost vašeho jména. Uljana. Kde se to vzalo? Proč maminka s tatínkem zvolili zrovna tohle jméno? No, u nás to byla maminka. Moje maminka, protože já už jsem se narodila před hodně lety, tak četla knihu od nějakého ruského autora, kde byla hlavní hrdinka tohoto jména. A mamince se to velmi zalíbilo, měla tu knihu ráda, takže se prostě rozhodla, že svoji dceru prvorozenou pojmenuje Uljana. Já jsem se narodila ve Zlíně, tehdy se ještě to jmenovalo Gottwaldov, v době, kdy já jsem se narodila, a nebylo úplně obvyklé dávat taková netradiční jména, takže to tam způsobilo trošičku rozruch. Maminku upozornili na to, že musí mít souhlas manžela, ale můj tatínek byl na to připraven a odsouhlasil mě. A co ve škole, ve školce? Ve škole to ze začátku bylo trošičku svízelné, protože vlastně jako děti nemají rádi, když se v té době neměli rádi, když se moc jako odlišujete. Dnes mít netradiční jméno ve škole je úplně běžná záležitost. Tehdy to takhle běžné nebylo, takže já kamkoliv jsem přišla, tak všichni jako říkali, no a jakže se to teda jmenuješ? Jo? Takže mě jako dítě jsem občas jako si říkala, proč já nemám nějaké normální, hezké české jméno, prostě Jana, Maruška nebo nějaká jiná. Ale když jsem potom vlastně nastoupila do praxe, tak to jméno začalo strašně dobře fungovat, protože vlastně se jaksi ukázala ta síla té jedinečnosti, ano, a každý si mě pamatuje. Jo, takže... Je pravda, že vám to ve výsledku pomohlo. A každý dneska, když řekne jméno Uljana Donátová, tak ví. Ano. Což ano, je dobře. Ano. Vy jste zmínila to, že samozřejmě už, a já jsem to zmínil, že přes 20 let pracujete pro Karlovarský festival. To je kus života, to je více jak jedna generace. To je neuvěřitelný. Když jste nastupovala před těma více jak 20 lety, dokázala jste si představit, že za 23 let tady budete sedět a stejně tak jako mluvčí Karlovarského festivalu, velmi prestižní, asi nejprestižnějšího projektu nejenom u nás, ale i v Evropě. Co vy na to? No, neuměla jsem si to představit. Já jsem nastupovala vlastně v době, kdy na festivalu končil tehdejší mluvčí Pavel Melounek, který byl novinářem, známým novinářem, filmovým kritikem, a on se rozhodl, že bude se věnovat filmové produkci, takže měl oprávněný pocit, že by to nebylo úplně standardní, aby vlastně seděl na těchto dvou židlích. mladých a vlastně tehdy se tam vytvářel takový jakoby nový tým a tehdejší vedoucí produkce, kterou jsem já znala z jiné práce, mě oslovila, jestli bych to teda jako nechtěla zkusit, takže já jsem tam přišla, tak jsem jako zaťukala do kanceláře pana Bartošky a říkala jsem, no já jsem tady ta Donátová a nechtěli byste to se mnou zkusit a pan Bartoška byl velice velkorysý a říkal, no tak jo, tak to pojďme zkusit a pak jsem si šla představit paní doktorce Zaoralové, naší umělecké ředitelce, na kterou strašně vzpomínám, moc mi chybí. Nedávno odešla vlastně poměrně. Že? Jako odešla prostě před pár lety pro mě bylo velkou ctí, že vlastně to nebyla jenom umělecká ředitelka moje a moje šéfová, ale vlastně, že mě vzala jako svoji přítelkyni, čehož jsem si strašně vážila. Ale pořád jsem si, když jsem nastupovala, říkala, tak Pavel vydržel jako tiskový mluvčí 5 let, tak když udělám těch 5 let jako on, tak budu moc ráda. No a čas plynul a situace zůstávala pořád stejná. Festival měl pocit, že pro něj mám nějakou cenu jako mluvčí. Já jsem byla šťastná, že festival tenhle ten pocit má. Lidé ve festivalu, že ho mají, no a tak spolu vlastně už nakousneme 24. ročník. Asi ve vás musel pan Bartoška mít velkou důvěru na začátku. Bylo to od něj velice laskavé, že mě věřil a že mi tu důvěru dal. My jsme se znali, jako já jsem ho znala samozřejmě jako novinářka, jezdila jsem na festival jako novinářka, ale nebyla tam žádná jakoby mezi námi osobní vazba a já jsem ho prostě musela za ty roky přesvědčit, že tu důvěru, kterou mi dal, tak že ji naplním, no a doufám, že snad se mi to povedlo. Jaký je šéf Jiří Bartoška? Úžasný. Úžasný. Povídejte. On je velice laskavý šéf, samozřejmě náročný, to je pochopitelné, musí takový být, ale zároveň vás umí pochválit, nebo vám poděkovat za to, co udělá. To jako ne každý šéf vám, když něco prostě uděláte, řekne jako děkuju, jo. Pan Bartoška to umí s ohromnou grácií a to z něj dělá opravdu jako skvělýho šéfa, nejlepšího. Já jsem moc šéfů za svůj život neměla, protože jako nemám moc v sobě tu pokoru, jo, a vždycky jsem se svým šéfům spíš tak jako vzpírala. Ale u něj to nejde. Panu Bartoškovi se nevzpírám a opravdu prostě on vlastně vás dokáže motivovat, abyste prostě ze sebe vydávali to nejlepší. Člověk chce prostě, aby byl s vaší prací spokojený, protože ví, že on to umí ocenit. Byly i někdy situace, kdy jste ho přesvědčila, že je něco dobře, že to tak má být? Že třeba to neúplně viděl tak a vy jste to rozčísla? Nemyslím si, že to bylo takhle, jako takovýmhle ostrým řezem, ale samozřejmě jsme se o některých věcech radili, jak postupovat. Já jsem mu říkala prostě svůj pohled, on měl svůj pohled, ale samozřejmě to finální rozhodnutí bylo vždycky na něm. Vy jste tady zmínila jednu hezkou věc, že je skvělý šéf a on ne každý herec umí být dobrý manažer a pan Bartoška je vlastně manažer a skvělý manažer. Čemu to přikládáte? Že je to ta jeho osobnost, mnohaleté zkušenosti, že vlastně i on, jak se zajímá vlastně o ten svět filmu, nejenom z té své umělecké dráhy, že je mu to k plusu, jo? Že ne asi každý by byl dobrým šéfem festivalu jako herec, což on stále je, že jo, a bude. Takže jak to funguje u něj? já to vlastně neumím jako správně rozklíčovat, prostě je to jeho jedinečnost, jo? Že on prostě dokázal si vlastně udržet tu svoji hereckou profesi, kterou dělá výborně, dokáže ji skloubit s tou náročnou prací na festivalu, ale prostě během těch let vlastně rozvinul ty svoje manažerské schopnosti, tu schopnost tmelit kolektiv, být jako šéfem kolektivu. Herci jsou často velcí individualisté, ale on vlastně... A emočně velmi, že jo? On vlastně dokáže skutečně to, že všichni, to není jenom můj případ, všichni na tom festivalu prostě vytváříme takovou jako rodinu. On nám říká vždycky na každou poradu, říká, tak děti, jdeme na to. My jsme prostě ty jeho děti. Je to strašně milé, jo, že i když už většina z nás není ve věku dětí, ale pro něj jsme prostě jeho děti. A to je úžasné. On má i obrovskou schopnost, a jak je to mimochodem charismatický muž, že díky tomu, jak on přistupuje k těm věcem, tak se i daří, nebo dařilo za poslední řadu let dostávat tam velká jména, velké hvězdy. Koho vy, Uljano, nejvíc máte v paměti? Je to ten polibek od Banderase, nebo... Ano, polibek od Banderase, ten už byl provařený v mnoha podobách, ale já třeba strašně ráda vzpomínám na Judy Dench. Jako já prostě mám ráda tyhle ty herečky, které jsou jako dámy, ano, ano. Jo, které jsou prostě jako elegantní, jo. A my jsme, když měla přijet Judy Dench, protože ona má vlastně šlechtický titul, tak jsme prostě řešili, jestli teda budeme říkat Madame Dench, nebo jak je to správně vlastně podle protokolu, jo. A ona, když přijela, tak prostě oznámila přes náš guest service, že jí máme oslovovat Judy, jo. Takže to jako, to je, prostě vidíte, že tyhle ty herci, kteří jsou velké osobnosti, mají v sobě obrovský nadhled. A ještě někdo byl takový, na koho nezapomenete? Tak ono je jich hodně. On to není ta situace, spíš jako je to ten člověk, jakým způsobem se tam nějak jakoby prezentoval a jak vlastně reagovalo třeba publikum na něj. Je pro mě nezapomenutelné samozřejmě John Travolta, ten tam okouzlil prostě jako celý festival. Samozřejmě pak byli herci, kteří jsou takový jako z podstaty uzavřenější, jako je třeba John Malkovich, který je prostě taková ta sošná záležitost. Já moc ráda vzpomínám na Juda Lawa. Jo, prostě to byla moc hezká návštěva a on vlastně, když přiletěl, tak pan Bartoška s kolegou Kristofem Muchou říkal, my máme tady kamaráda, herce, on zrovna oslavuje narozeniny, tak nechceš se s náma tam jako jít podívat. No to byly legendární narozeniny Jirky Macháčka. Jude přijel do Bokovky s panem Bartoškou a s Kristofem Muchou a vznikla tam úžasná atmosféra. Oni domluvili, že Vojta Dyk mu tam zaspíval Hey Jude, takže toho samozřejmě dojalo. No a potom si dal prostě karaoke s Jirkou Macháčkem, jo. Prostě to video prostě obletělo sociální sítě, tehdy ještě nebyly ty sociální sítě tak jako rozšířené, jako jsou teď, ale na internetu mělo velký ohlas, jo. Takže taková ta bezprostřednost těch lidí, to, jak dokážou zapadnout do té festivalové atmosféry bez nějaké zbytečné jakoby pompy nebo hvězdnosti, to vám utkví v paměti samozřejmě. A co Johnny Depp? Johnny Depp je rocker. Johnny Depp byl jako pro mě úžasný. Já mám Johnny Deppa ráda. Taky strhl velkou vlnu pozornosti a co bylo pro mě strašně jako obdivuhodné, jak on se chová k fanoušku. Skutečně si myslím, že to bylo něco mimořádného, protože on neodmítl jedinou jediný selfiečko s fanouškama. On, když viděl, že na něj čekají prostě ty davy před hotelem Thermal, skutečně obešel prostě celý ten prostor před hotelem Thermal, fotil se s lidmi, podepisoval se lidem. My jsme pak se dostali trošičku do nějakého časového skluzu, takže on už musel jít do sálu uvést film. A říkal, ale já jsem se nesetkal ještě s těmi fanoušky na té druhé straně. Vrátil se před hotel Thermal a znova se s nima fotil, znova se podepisoval. Tahle vstřícnost vůči fanouškům, kterou on i projevil, prostě jako říkal, ano, prostě fanoušci mě udělali a já jsem povinen jim to vrátit. To skutečně je věc, která jako není úplně třeba běžná, že to ten člověk jako nebere vlastně jako nějakou povinnost, kterou má ve smlouvě, ale že to vnímá, že prostě tu sounáležitost s těmi fanoušky má. A je pak někdo, a nemusíte jmenovat, na koho byste opravdu nejradši zapomněla nebo zapomněli? Byl někdo takový za celá ta léta? Jste si řekli, díky bohu, že odjel? No tak jako spíš byli ti lidé takový jako uzavřenější, že splnili nějaký jakoby ten povinný program, ale my máme takovou jako... Ty Vary mají takovou zvláštnost vlastně v sobě, že ti lidé, i když přijedou a vlastně nevědí, co je čeká, vidí tam tu atmosféru, to nadšení, jako to cinefilství. Navíc jako jsou v těch Varech a... tak přece jenom ne každý jako má úplně detailní informace, co je Česká republika, co jsou Karlovy Vary. A najednou jako vidí ty nádherný Vary, který jako sami o sobě mají kouzelnou atmosféru. Přijede před hotel Pup, jo, prostě v loni vlastně obletěli v ty fotky, kdy přilítal Russell Crowe, který prostě zaplavoval ty svoje sociální sítě. Úplně fascinovaný, když to letadlo prostě kroužilo tam nad tou Andělskou horou, která má prostě úžasnou atmosféru. Ty Vary sami o sobě prostě v době festivalu jakoby dýchají a vytvářejí tu atmosféru, takže i ti, kteří jsou na začátku trošku uzavření, tak si myslím, že jako té atmosféře podlehnou a je to dobře. Není vám líto, že ty Vary po tom festivalu trošičku tak jako poumírají, že to je tak trochu smutek? Ale já si myslím, že se to zlepšuje a my se snažíme k tomu i přispívat. Takže vlastně proto to byla jedna z myšlenek, proč vznikly třeba Variace, což je takový náš podzimní program na jeden víkend. Dělali jsme je 3krát. Letos už jako ta návštěvnost byla úžasná. My jsme se spojili s Českou filharmonií, což je prostě jako... Řekli jsme si 2 tradiční značky, pojďme se spojit a něco společně vytvořit, takže Česká filharmonie tam pořádá koncerty. My v předpremiéře uvádíme vlastně snímky, které třeba budou v kinech až za 3 měsíce, tam mají diváci takovou jako unikátní možnost ty filmy vidět a vlastně snažíme se, aby jsme do Varů přinesli i v jaksi mimo festivalovém období nějakou akci, která tam pomůže ten kulturní život trošičku oživit. A já jsem se třeba byla podívat, Česká filharmonie, kromě toho, že dělá 2 večerní koncerty, tak dělá taková odpolední matiné v Řídelní kolonádě zdarma pro návštěvníky a nebo vlastně i pro obyvatele Karlových Varů. A ta Řídelní kolonáda prostě byla našlapaná jo, na ten koncert. Jo. Prostě lidi chodili hodinu dopředu, aby se zajistili ta dobrá místa, protože samozřejmě jako slyšet hrát solisty České filharmonie se vám taky nepostěstí každý den vzhledem k jejich programu, prostě to ani v Praze pomalu je, jako musíte dlouho dopředu plánovat, jak jít na Českou filharmonii vzhledem k těm závazkům a k tomu renomé, který ten orchestr má. Můžeme prozradit aspoň malinko, na co se letos v roce 2024 můžeme těšit ve Varech? Je už něco, co můžeme prásknout? Není nic. není nic. My jsme vlastně teďko v takovém tom organizačním období, kdy naši ředitelé, Kristof Mucha, umělecký ředitel, Karel Och, vlastně vedou ta jednání, začínají vlastně objíždět ty festivalové aktivity, takže byli v Sundance, teď je čeká Berlín a vlastně teprve teď se jaksi pomalu prostě skládá, samozřejmě programové oddělení už nějakou jakoby představu má, ale oni jsou velice tajemní a dokud to nemají ucelené a dokud prostě jako podepsané, nevědí, jak prostě přesně, jakoby to bude prostě složeno ten program, tak to neprozrazují ani nám, protože právě chtějí, aby prostě vlastně vždycky ta informace šla v tom nějakém komplexu. Ale koncem dubna představíme festivalový vizuál, jako tradičně za ním stojí studio Najbrd, takže vždycky je to takové, jako, to je takové to první očekávání, s čím ti Najbrti jako zase letos přijdou. Takže na co se můžou vlastně jako fanoušci těšit, první je ten náš festivalový plakát, od kterého se odvíjí vlastně potom celá ta vizualizace festivalu a i ty reklamní předměty a tyhle ty věci. My jsme tady několikrát zmiňovali Jiřího Bartošku, jinak velkého českého herce, velkou osobnost. A všichni víme, že se teď potýká s vážnými zdravotními problémy už podruhé ve svém životě. Dá se říct velmi otevřeně, vy s ním určitě ve spojení jste, jak na tom Jiří Bartoška je a jak se těší na Karlovarský festival, protože tohle podle mě je i pro něj velkým hnacím motorem v té léčbě. Já bych nerada mluvila jaksi za něj a o jeho osobních věcech, ale můžu říct, že prostě on udělá všechno pro to, aby mohl opět prostě na Karlovarském festivalu plnohodnotně být. Takže se snaží, seč to jde, aby ta léčba prostě zabrala. Jenom mě nedávno, když jsem na to myslel, tak jednak teď běží seriál Smysl pro tumor, kde hraje úplně skvostně s Filipem Březinou, ale ten seriál vznikal 2-3 roky zpátky, že jo? Ale pak jsem si uvědomil, že už v mládí stvárnil roli v seriálu Sanitka, kde vlastně on jako představitel umírá na tuhle blbou nemoc. Nemáte pocit, že to je tak trochu blbě osudový? Já myslím, že ne. Já na tyhle ty věci jako nevím, no prostě... A když ho, Uljano, vidíte v tom seriálu, kde hraje toho pacienta onkologicky nemocného vedle toho mladého Filipa Březiny, co vás napadá? Je to tak živý, tak uvěřitelný. Já to beru jako herecký výkon. Ale skvělý. Skvělý. On je famózní herec, to všichni víme, to tady nemusím já prostě jako zdůrazňovat. Já to prostě beru jako roli, kterou on stvárňuje a stvárňuje ji skvěle, uvěřitelně. Budeme mu moc držet pěsti, aby to zvládnul. Vy jste za svou historii profesní stála u celé plejády úžasných filmů. Myslím, že jich kolem 50. Včetně účastníků zájezdu Vratných lahví, Líbáš jako Bůh, Odcházení, až po troškové filmy, pohádky a další. Co je pro vás takového nejsrdečnějšího, kdybyste měla vypíchnout třeba 2-3 věci? Na co jste i hrdá a co vlastně si říkáte, za to stálo? První věc, který si říkám, že za to stálo, je Odcházení. Václav Havel. Jako to bylo prostě tak unikátní setkání, za které já jsem vděčná, že jsem u toho mohla být, setkání prostě s mimořádným člověkem, který měl ohromné charisma a něco podobného s panem Bartoškou v tom, že vlastně... Vy jste byli kamarádi, že jo? Jednak Václav Havel měl velmi rád Karlovarský festival, jezdil tam, měl rád filmaře. On vlastně od mládí se chtěl stát filmařem, nikdy se mu to prostě z známých důvodů nemělo šanci povést, takže on si vlastně natočením toho filmu splnil ten svůj filmařský sen, ale to, co já vidím třeba jako podobné nebo společné, bylo to, že když se ten film natáčel, tak jakože všichni vlastně se snažili aby, protože to byl Václav Havel, tak aby jako udělali maximum pro to, aby ten film prostě dopadnul podle jeho představ. Mm-hmm. Jo, a to si myslím, že vlastně mají s panem Bartoškou jako společné, jo, že taky dokáže prostě jako tam byla ta energie těch lidí, kteří chtějí prostě pracovat pro tu společnou věc, protože prostě toho svého šéfa obdivují, mají ho rádi, i když šéf v souvislosti s režií není to správné označení, ale je to prostě ten člověk, který prostě stojí v popředí, řekněme. A takže to bylo jako pro mě jako velmi pěkné a nezapomenutelné setkání. Já musím vzpomenout na Marii Poledňákovou. Právě, to jsem se chtěl zeptat. Ale oni si říkali, že byla velmi tvrdá. Marie byla velice nesmlouvavá jako režisérka, skutečně tvrdohlavá v tom, že ona měla svoji představu. A přesto nejel vlak. Jo, skutečně jako, ale přitom jaksi v osobním vztahu byla strašně laskavá a strašně milá, jo, prostě jako na place byla nesmlouvavá, ale jako když zhasla světla kamery, tak to byla vlastně velice jako milá, hodná, laskavá žena a vlastně ona si nechávala tu svoji tvrdost, ne tvrdost, ale tvrdohlavost uměleckou na ten plac a jako měla úplně přesnou představu, jak ten film chce natočit a šla si za tím, jo, vlastně, což je jakoby obdivuhodné. Takže jako Marie je další člověk, který vlastně tady chybí. Myslím si, že i v tom portfoliu režisérském tady chybí někdo, kdo prostě dokáže dělat jaksi laskavé rodinné filmy, jako to dokázala ona. U jejich filmů mě fascinovala ještě jedna věc, a to, že ona vždycky uměla vybrat úžasné exteriéry i interiéry, které sami hráli v těch filmech a byly kouzelní, ona tím byla specifická. Myslíte, že to je důležitý pro tu atmosféru toho filmu? Určitě. Ona třeba tehdy, když se točilo Líbáš jako ďábel, tak si prosadila prostě Maroko, a jako věděla, proč to chce, aby jí to tam jako hrálo. Jo. Myslím si, že v exteriérech jednou měla takový jako oříšek u natáčení Líbáš jako Bůh, protože tam je ta scéna, kdy oni jedou na tu chalupu a ona se snažila pana Bartošku přesvědčit, že by měl jaksi vystoupat do takového poměrně prudkého kopce. Jo. A pan Bartoška prostě jí pravil: Marie, já jsem rovinový herec. Nemůžeš mě nutit, abych stoupal do kopce. No, vy jste, Uljano, udělala jednu taky krásnou věc, a sice biograf Láska. Muzikál na motivy písniček Hanky Zagorový, který vlastně strhl obrovskou vlnu zájmu, protože se hraje dodnes. A tím, že Hanka odešla před pár lety, tak o to víc. Jaký máte teď zpětný vazby? No nádherný. Nádherný. Zase, jak ve vašem životě často hraje roli náhoda, tak jako vlastně shodou náhod, já jsem přišla prostě k Karlovarskému festivalu shodou šťastných náhod, tak jsem shodou šťastných náhod vlastně přišla i k práci pro divadlo, kdy mě oslovil můj kamarád, producent, který měl jaksi tenhle ten nápad nebo tenhle ten plán prostě vytvořit hitmuzikál na písničky Hany Zagorové Chvíli v hlavě a hledal někoho, kdo by prostě vytvořil ten příběh. My jsme se spolu mnoho let neviděli a pak najednou mi zazvonil telefon, pojď na kávu, jo. Takže jsme se sešli a já jsem jako říkala, no ale já jsem jako pro divadlo a speciálně tahle ten žánr jsem jako nikdy nedělala, jo. A on tak jako mi říkal, no to vadí, A já jsem přijela domů a říkala jsem si, no, že to vlastně nevadí. Jako prostě no, tak v nejhorším, prostě mi to vrátí, řeknou, paní, prostě vy tohle to už nikdy nedělejte, jako, ale... Mě strašně konvenovalo to, že je to na písničky Hany Zagorové, protože písničky Hany Zagorové prostě já znám skutečně od mládí. Jo, to jako já nejsem někdo, kdo by je teďko musel objevovat. Jo. Já skutečně ty písničky znám a mám je ráda od mládí. Takže jsem si je jenom vlastně oživovala a už při tom psaní mě naskakovaly ty texty. Já jsem je nemusela hledat, ty texty, protože jsem si, prostě jak to máte z toho mládí zafixovaný, tak vám to prostě někde z té paměti si to vytáhnete z toho šuplíčku a je to tam. Takže samozřejmě byla to jaksi práce vlastně na víc než rok, kdy jsme nějakým způsobem, jak si to tvořili, kdy to vznikalo, kdy pak jsme to prezentovali paní Haně, která v té době jako ještě byla prostě na tom zdravotně dobře, takže jsme se několikrát sešli a vlastně teďko se nám to nějakým způsobem šťastně vrací, protože ten muzikál se hraje víc než rok, je vyprodaný, pořád je vyprodaný. My jsme měli v loni na podzim, jsme slavili takové netradiční 111. představení, protože jsme si říkali, z té představení prostě to má kde kdo. Takže my budeme slavit ty 3 jedničky, aniž bychom tím chtěli něco naznačit. No a vlastně pořád jako ten zájem je a teď už se prodávají lístky na podzimní sezónu a zase, když se vrátím k panu Bartoškovi, tak vlastně jsem pochopila, jak on říkal, jak to divadlo pro něj je prostě to top, jak je to nejvíc v té herecké práci, co ho nejvíc prostě baví a inspiruje, že on je prostě prioritně divadelní herec a já jsem prostě teďko jsem pochopila, co to vlastně všecko obnáší, jak prostě ta energie toho divadla nádherně funguje. Že to je teď a tady, že jo? Ta reakce. Teď a tady. Takže chystáme nějaký další muzikál, další divadelní věc nebo film? Musím říct, že jako opravdu divadlo mě nadchlo, takže bych ráda zkusila něco ještě pro divadlo, ale uvidíme, to jako není, já to divadlo nemám, takže... Takže to bude muset být nějaký proces a samozřejmě ráda bych, protože mám za sebou 4 knížky, takže si říkám, tak ta 5 je takový hezčí číslo než ta 4, takže jako bych zkusila, nebo mám v plánu a už rozpracovanou prostě k 5. knížku, ale nemůžu říct, kdy bude, protože je to spousta vlivů, které do toho vstupují. Tak budeme držet pěsti, hlavně se to podaří. Děkujeme, že jste přišla. Já děkuji za pozvání. Moc milý a hlavně držíme pěstě s Karlovarským festivalem. Budeme se těšit, co nového si pro nás připravíte. No, přijďte na festival, přijďte na Matku v trapu, přijďte do divadla. Prostě je to mnoho pozvání, které vám můžu dát. Děkujeme. Já děkuji. Naším dnešním hostem byla Uljana Donátová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.